Poslední květnová sobota patřila haflingům v Kuchařovicích nedaleko Znojma. Organizátoři z občanského sdružení Equus Kuchařovice měli neskutečnou smůlu, jelikož stejně jako loni byli nuceni bojovat s nástrahami počasí. Od brzkého rána se na skvěle připravený areál snášely kvanta dešťových kapek, což významnou měrou ovlivnilo hlavně diváckou účast. Vystavovatelé se ovšem nezalekli a i přes nástrahy počasí dorazili v hojném počtu s 34 koňmi. Den haflingů začal nejprve zápisem klisen do chovu, na nějž navazovala vlastní výstava a celodenní program pak ukončili výkonnostní zkoušky klisen. 7 kategorií hodnotila komise ve složení paní Hana Drábková, paní Jana Kuchařová a pan doktor Jaroslav Dražan, který zároveň provázel mluveným slovem. První hodnocenou kategorií byly klísny z hříbaty, přičemž se nejprve vybírala nejhezčí matka a následně hříbátko. Z klísenci prvenství díky nejlepší mechanice pohybu odnesla 6letá Natali po Nimrod z matky Bára po Achát v majetku pana Drápely z Lesůněk. Mezi hříbátky nejvíce vynikl hřebeček z matky Astry po rakouském hřebci Merlin von Milagro, rovněž v majetku pana Drápely. V další třídě klisny 1 až 2leté zvítězila roční klisnička Maraja, narozena v Rakousku po hřebci Anselácio z matky Marliana po Štyklmar a byla jako odstávče zakoupena na farmu Čapí hnízdo v Olbramovicích. Vynikala především ušlechtilostí a mechanikou pohybu. Velmi harmonická byla druhá umístěná 2letka Ashley po Nefris z matky Ellison po Nugát majitelky paní Drábkové. Třetí místo obsadila Ginevra po Nolan z matky Gladin po Akord majitele pana Horkého. V nejpočetnější kategorii klisny 3 až 6leté obhájila loňské prvenství letos 4letá Angelik po Windsor z matky Atlantika po Statist majitelky inženýrky Ševelové. Druhou příčku obsadila 3letá Gerta po Nimrod z matky Gábina po Stromboli v majetku paní Poláčkové. Cenu za 3. místo si vyzvedla paní Dačková, majitelka rovněž 3letky po otci Nimrod jen z matky Narnie po Mozart. V třídě klisny 7leté a starší vévodila 10letá Naomi po hřebci Norek z matky Nerina po Nerino majitelky paní Rajnišové. Tato klisna byla harmonická s dobrou mechanikou pohybu. Druhou umístěnou se stala 8letá Lucina po Nugát z matky Lee po Napoleon v majetku pana Bláhy. Třetí příčku obsadila 10letá Alison rovněž po Nugát z matky Astra po Alex paní Drábkové. O doprovodný program se postarala paní doktorka Isabel Haniš v sedle rakouského plemeníka Merlin von Milagro. Hřebec jakožto úspěšný účastník mnoha drezurních závodů předvedl výbornou drezurní úlohu, avšak velmi dobře se mu daří i na parkourových kolbištích. V programu výstavy pokračovala kategorie hřebci a valaši 1 až 2letí, z níž si prvenství odnesl roční hřebeček Axan po Artist L z matky Kamila po Madit majitelky paní Čepkové. Druhým oceněným byl hřebeček Athos po Anselácio z matky Desideria po Nordtyrol, který byl importován z Rakouska na farmu Čapí hnízdo. Ačkoliv byl harmonický a velmi ušlechtilý, přeci jen měl slabší mechaniku pohybu. 2letý valach Artuš po Artist L z matky Lukava po Mozart majitelky paní Dačkové byl dekorován jako 3. V poslední hodnocené kategorii valachů se podařilo obhájit loňské vítězství letos 6letému Bohdanovi po Nimrod z matky Cena po Nolan v majetku pana Drbohlava. Druhé místo patřilo 3letému Navarovi po Nimrod z matky Lee po Napoleon pana Bláhy před 3. Safírem po Simel z matky Olympia po Nachtflug majitelky paní Pazourové. Před
volbou šampionu výstavy byl na kolbišti předveden zatím nezařazený 3letý hřebec Stanley slovenského chovu Poštolc z matky Luna Postelo, který je v majetku paní Ivany Liškové. Na závěr byl hodnocen šampion výstavy, přičemž bylo rozhodnuto samostatně pro kategorii mladých koní a klisen. V kategorii mladých koní zvítězila velmi korektní ušlechtilá klesnička Maraja a v kategorii klisen pak prvenství obhájila Angelik. Z chovatelského hlediska bylo možno nejen podle věku posoudit a srovnat různé typy haflingů od starších, těžších po modernější, ušlechtilejší s výraznějším pohybovým aparátem. Navíc je nutno vyzdvihnout zvyšující se úroveň našeho českého chovu, protože mnoho předních umístění obsadili čeští odchovanci. Ač se počasí snažilo organizátorům a pořadatelům zmařit jejich práci a úsilí, nikdo z nich se nenechal zastrašit, za což jim patří vyjádřit obdiv. Také vystavovatelé si zaslouží velkou pochvalu, že v takové děsné slotě se trvali a hrdě prezentovali své haflingy.